O čem hovoříme tento týden? Jak porozumět Bibli? Tedy jaká je odpověď? Do teďka jsem se to snažil zhrnout já. Řekl to svými slovy. Teď se obraťte k člověku, který sedí vedle vás a řekněte mu ve dvou minutách, o čem ta Bible vlastně je. Co to je? Ať to řeknete sami, asi to pamatujete lépe. Rozumíme, o čem ten příběh Bible je? Vidíte katedrálu? Nejenom cihličky, nejenom okno zde a tam, ale ty stěžejní sloupy toho božího jednání v dějinách. Jste schopni vidět, jak váš příběh, osobní příběh, je součástí většího příběhu Bible a že každý z nás se někde nachází na tom. A mimochodem dneska tu malůvku dostanete, takže si to odnesete, budete to mít. A tak to nepoškodí, člověk si zapamatuje 8x víc, když si to zapíše. Takže to je důvod, proč já to rozdávám až pátek. Hovořili jsme, že když jsou v babylonském zajetí, děti Izraele, u řek babylonských, tam jsme sedávali s pláčem, sedí a pláčou, a že naše slzy jsou vzácný materiál, z kterého sklíčí něco nového. A přijde přesvědčení, proroci řeknou, tohle není konec, tohle může být nový začátek. Přijde nový exodus, objeví se nová cesta, bude nové město, nový chrám, nová láska, povede to nový Mojžíš, nový syn Davidův. No a pak přijde exodus, už jsme si řekli, jak zareagovali, že pro spoustu z nich i tahle nádherná proroctví je nenadchla, protože jsou prikováni v babylonské země. Kšefty jdou příliš dobře na to, aby něco opouštěli. Sedí v babylonské zemi. Ale když volali, plakali, Bůh něco udělal. Vrátí se domů, postaví chrám, radost jednoho je zármutkem jiného, pláč se mísí s radostí, protože věci vnímáme různě. A 400 let později jsou stále v exilu, i když ve vlastní zemi. A ptají se, selhal Bůh? Ale když boží děti volají k Bohu, Bůh něco vykoná. 400 let později narodí se dítě. A Matouš, který píše pro koho? Pro Židy. Řekne, byl jednou jeden král. A ten král chtěl zabít malého chlapečka. A podařilo se mu zabít všechny ostatní děti, jenom ne toho pravého. A všichni Židé řeknou, Mojžíš, nový Mojžíš, nový farao, ten král, to je nový farao. Herodes je nový faraon. A ten chlapeček, to je nový Mojžíš. A co se stalo pak? Pak odchází do Egypta. A Matouš, kapitola 3, pak z Egypta, když přišel, tak jde přes vodu, Jordán. Mojžíš vyšel z Egypta přes vodu. A když vyšel z vody, kapitola 4, jde na poušť. A jak dlouho byl na té poušti? Jak dlouho Izraelité měli jít přes poušť? 40 dnů, ale byli tam 40 let. Ježíš jde na poušť. Ježíš je nový Mojžíš. A pak, když byl na poušti, byl pokoušen, tentokrát ohnivé hady nepřemohli, tentokrát Ježíš zvítězil. Tam, kde oni padli, Ježíš je vítězný. Kapitola 5. A pak jde navrch, nahoru a dá svůj zákon. Ježíš je nový Mojžíš. Mojžíš napsal kolik knih? 5 knih. Hádejte, tipněte si, kolik kázání řekl Ježíš v Evangeliu podle Matouše. Zkuste si tipnout, kolik kázání řekl Ježíš v Evangeliu podle Matouše. 5. Kázání nahoře, kapitoly 5 až 7.
Kázání k vyslání učeníků, kapitola 10. Kázání o podobenství Království Božího, kapitola 13. Kázání o životě v církvi, kapitola 18. A kázání o konci světa, kapitola 24. až 25. A pokaždé Matouš má zhrňující větu. A když lid slyšel slova tato, velice se divil, jo, protože učil ne jako zákonníci a farizové, ale v moci velik. Pět kázání. Nový Mojžíš. Ježíš je nejenom nový Mojžíš, ale je také novým prorokem. Proroka jako já vzbudí vám Hospodin. 5. Mojžíšova 18.15, včera jsme ten text měli. Kdo byl největším prorokem starého zákona? Eliáš. A Eliáš u Jordánu předal svoji funkci komu? Elizeovi, Elíšovi. Jo? Ježíš veřejně vystoupil a převzal ten plášť toho působení kde? U Jordánu. A víte, co bude zajímavé? Že zázraky, které Ježíš koná v Evangeliu podle Jana, jsou paralelou, opakují zázraky, které konal Elizeus, Elíš. Ježíš říká, chcete-li to přijmout, Jan Křtitel, on je Eliáš. A jestliže Jan Křtitel je ten Eliáš, pak Ježíš je Elizeus. A víte, co dělá? Eliáš žil v pustině. Elizeus žil mezi lidmi ve městě. Bydlel v Samáři. Jo? Jan Křtitel žil v pustině jako Eliáš. Nikdo je nezval na oběd v sobotu po skončení zhromáždění. Protože to doma nevařili, co on jedl. Že jo? První zázrak Elizea podle druhé královské, druhé kapitoly, verše 19 až 22, bylo, že změní vodu nepitnou ve vodu čistou. První zázrak Ježíše podle Jana druhé kapitoly je, že změní vodu na víno. Druhý zázrak Elizea byl podle čtvrté kapitoly druhé knihy královské, že chlapce vrátil k plnému zdraví. Ježíš u Jana ve čtvrté kapitole uzdraví syna královského úředníka. U Jana v šesté kapitole Ježíš rozmnoží chleby. Elizeus ve čtvrté kapitole rozmnoží chleby v Gilgal. I v jednom, i v druhém případě se řekne, byly to chleby ječmenné. V páté kapitole Ježíš vyléčí nemocného muže u rybníku Betesda. Ježíš vyléčí Námana tím, že ho pošle, aby se ponořil, vykoupal v řece ve vodě. Elizeus vyléčí slepotu Syřanů, 6. kapitola, verš 15. V 9. kapitole Janova evangelia Ježíš vyléčí slepého od narození. Poslední zázrak Ježíše podle Jana byl v kapitole 11. vzkříšení Lazara. Víte, který byl poslední zázrak Elizea? Vzkříšení. Dokonce po smrti. Když už zemřel a byla válka a lidé neměli čas pohřbít, tak jenom neboštíka šupli do hrobu, kde byl pohřben Elizeus, a když jeho tělo se dotklo kosti proroka, ožil. Vzkříšil člověka ještě i po smrti. Ježíš je nový Elizeus. Já jsem vám říkal, Bible nebyla napsána pro vás. Bible byla napsána pro ty, pro které byla napsána. A otázka je, co v ní oni viděli. Protože najednou vidíte, jak Matouš řekne, Ježíš je nový Mojžíš. Jak řekne Jan, Ježíš,
On je nový Elizeus. On je prorok. Marek řekne v první kapitole verši 15. jediný z evangelií. A víte, pro koho píše Marek? Pro Římany. Řekne, a když Ježíš byl pokoušen na poušti, byla tam s ním divoká zvířata. Proč? Protože píše do Říma. A víte, co se dělo v Římě v Koloseu? Co dělali Římané křesťanům? Četli jste Quo Vadis od Sienkiewicze? Házeli je divokým zvířatům. A Marek řekne, ten Ježíš, ten vám rozumí. On prožil něco podobného jako vy. On byl s divokými zvířaty. Vidíte, jak Bible je relevantní pro ty, pro které byla napsána? A jak se stane relevantní pro nás natolik, nakolik my rozumíme tomu příběhu? Takže v Ježíši přichází nový Mojžíš, nový syn Davidův. Ježíš je ten, který povede nové výjití z Egypta. Už jsme si řekli, i Jan, i Matouš chtějí, abyste spojovali, Jan, Matouš i Lukáš chtějí, abyste spojovali působení Ježíše Krista s novým stvořením. To je myšlenka, na které jsme končili včera ve 12 hodin. Ježíš vede nový exodus. Nový exodus, který bude nejenom pro jeden národ, nejenom pro jednu skupinu lidí, ale bude osvobozením pro všechny, všude, ve všech dobách. Jeho poselství bude kázáno po celém světě, všem národům. Ježíš říká, a já, když budu povýšen, přitáhnu všechny k sobě. A dokonce text neříká všechny lidi, jo, ale říká všechny k sobě. Dokonce smrt Ježíše něco řekne celému vesmíru. Smrt Ježíše je řešením vesmírního konfliktu. Rozsah jeho působení byl v skutku globální, širší už být nemohl. Ježíš vzbudil veliká očekávání, lidé přicházejí, chtějí ho slyšet. A pak? Pak to všechno skončilo. Ježíš je zajatý, odsouzen jako kriminálník, zabitý na římském kříži. A o Lukáše 24. kapitole čteme o tom, že dva učedníci se vracejí zpátky domů po smrti Ježíše Krista. Jdou z Jeruzaléma do Emaus. Zkuste si představit, jak se asi museli cítit. Jak je trapné to pro ně muselo být. Vracet se zpátky do své rodné vesnice poté, co jste učinili takovou chybu v úsudku. Oni zanechali všechno, aby šli za Ježíšem, protože s ním spojovali velká očekávání. Oni čekali, že něco velikého se stane, ale to nepřišlo. A teď se potřebují vrátit zpět do své vesnice. A najednou se k ním přidá poutník a zeptá se jich, a o čem rozmlouváte? O čem si povídáte? Oni se na něj podívají a řeknou, a copak, ty jsi jediný, kdo nekouká na televizi Nova? Ty jsi jediný, kdo nečte Blesk? Netušíš, co se děje v Jeruzalémě? Šokování tím, jak někdo může být natolik vedle. My jsme si mysleli, že on je ten, o kterém hovořili proroci. My jsme si mysleli, že on je ten, který povede nový exodus. Ale byl odsouzen k smrti, byl ukřižován a zemřel. Je pravdou, že někteří slyšeli, některé ženy řekly, že vstal z mrtvých, jenomže nám se to nezdá. A víte, že v té době věřit svědectví žen není právoplatné u soudu. Přece nebudeme věřit nějakým babským řečem. A tak prožívají zoufalství,
protože on měl být ten, kdo vykoupí Izrael. A můžete jim rozumět. Můžete jim rozumět, proč v něm viděli syna Davidova. Když tvrdil, že on ví, co dělá. Když veřejně léčil. Když sloužil všem jako služebník. Když se nebál vůdců národa. Vždy měl pro ně odpověď, když se ho snažili nějak dostat. Lukáš 24, 25. A on jim řekl, jak jste nechápaví, jak jste pošetilí, jak jste blázniví. Žádné vcítění se do jejich bolesti. Žádné chápu, jak je těžké to musí pro vás být. On si myslí, že jsou nechápaví, že jsou pošetilí. To je vám tak těžké uvěřit všemu, co mluvili proroci? Všimněte si, problém není v tom, že věřili tomu, co říkali proroci, a teď se stalo něco špatného, co překazilo Boží plán. Problém je v tom, že oni nevěřili tomu, co říkali proroci. Až 26. Což neměl Mesiáš to vše vytrpět a vejít do slávy? Což nebylo nutné, aby Mesiáš tím procházel, aby mohl vejít do slávy? Verš 27. Potom začal od Mojžíše a všech proroků a vykládal jim, co se na něho vztahovalo ve všech částech písma. Učedníci jsou přesvědčeni, smrt Ježíše je konec naděje. To je konec příběhu. Ježíš říká, ne. Smrt Ježíše je začátek nové naděje. Je začátek nového příběhu. A všimněte si tohle. Ten, který má všechnu pravdu, ten, který má každou odpověď, udělá co? Máte nějaké otázky, máte nějaké dotazy, tak mi řekněte, co vás tíží a já vám dám autoritativní odpověď, které jste všichni povinni věřit. Ano? Ne. Proč? Protože 2. Korinským 11.13 říká, že existuje někdo, kdo se přetvařuje za anděla světla a následujícího dne by se k ní mohl připojit a zeptat se, máte nějaké dotazy, není vám něco jasné, já vám dám autoritativní odpověď, které jste vy povinni věřit. A pak mi řekněte, jak se obyčejný člověk v tom má vyznat. A proto Ježíš ví, že jejich víra musí být založena na čem? Na písmu, jistě, to je správná odpověď. A jak, na čem konkrétně? Začal od Mojžíše a celého písma a vykládal jim příběh Bible. Že jejich pochopení musí být založeno na pochopení celého příběhu Bible. Jak ten příběh se odvíjel, až přišel k Mesiáši. Takže, který král to byl, který řekl, dám koně za království? Dám všechno, co mám, za MP3, za CDčko toho kázání. Jak já bych si přál slyšet, a co jim to ten Ježíš tam řekl. Jak jim to vyložil. Jak jim to vysvětlil. Jak vysvětlil, že smrt Ježíše nebyla marná, že je součástí příběhu. Jak jim to řekl? Na které příběhy, jaké pojetí, pochopení těch příběhů ukázal? Určitě jim řekl, že už v knize Genesis se dovíme, že brzy po vstupu hříchu na naši planetu dochází ke zneužití moci, eskalaci násilí a pak od Kaina celá civilizace je ponořena do problému násilí.
Násilné trestné činy jsou součástí černé kroniky, s kterými se setkáváme vy a já. Zlo bere na sebe nějakou formu násilí. A jak to vyřešit? Co s tím udělat? Více násilí? Více sily? Ne, to jenom zlo eskaluje. A tak si vzpomeňte na příběh potopy. Příběh potopy Bůh ukáže, problém zla není možné řešit sílou. Bůh projeví svoji sílu a výsledkem je, že ne všichni, co byli v korábě, byli svatí. Ne všichni, co byli zachráněni, měli správný vztah k Bohu. Ne silou ani mocí, ale duchem jim praví Hospodin. Ne lidskou silou ani lidskou mocí, a dokonce ne ani boží silou, boží mocí. Ale způsobem, jak působí duch. A jak? Jako tichý, jemný hlas, který působí na srdce, svědomí a podvědomí každého člověka a tiše, jemně přesvědčuje, aby každý měl možnost říct Pánu Bohu ne. Protože svoboda musí být zachována. A když na Ježíše přijdou vojáci, hůl a meč v jejich rukou, aby jej zatkli, je to absurdné. Jan ukáže, že na světlo světla přišli s lampášem, aby si na něj posvítili. Ale oni jiný jazyk neznají. Jejich autorita je v moci, kterou mají. A proto moci silou chtějí působit. Učedníci jsou zhrozeni tím, co se děje. Co si to dovolují na jejich mistra. A proto jeden z nich vytáhne meč, aby ukázal, jak je dobrý. A výsledkem bylo, získal jedno ucho. Matouš 26, 52. Ježíš mu řekl, vrať svůj meč na jeho místo, protože všichni, kdo se chápou meče, mečem zajdou. To není můj styl. Z lidských dějin tohle jsme se naučili. Jestliže mečem bráníte své království, s mečem se musíte potázat, s mečem musíte bojovat. A když budete bojovat, ta pravděpodobnost, že tak i skončíte, je velice vysoká. Verš 53. Či myslíš, že bych nemohl poprosit svého otce a poslal by mi hned víc než 12 legií andělů? Kdyby to bylo o síle, o moci, otec by mi klidně pomohl. Ale to o tom není. Jak by se potom splněla písma, že to tak musí být? Více násilí eskaluje násilí. To není způsob, jak to změnit. Jak by pak přišel úsvit nového dne? Co pak násilí přinese? Pokoj? Jediný způsob, jak přerušit zakletý kruh násilí, je vzít to na sebe. Přijde vedoucí vůdce nového exodu, který odmítne použít moc, silu proti jiné lidské bytosti. Pravdu měl Izajáš, když řekl, on bude trpícím služebníkem. On odloží meč bez ohledu na cenu, kterou za to zaplatí. Když my lidé máme pokušení šermovat mečem a dokázat, jak jsme dobří, je zde třeba někoho, kdo řekne, otče, odpustím, neboť nevědí, co činí. Jinak Ježíš bude jenom další despota, který má krev na svých rukou, na svém oděvu. Jinak Ježíš jako všichni vládcové, kteří byli před ním. Nekonečný cyklus násilí je třeba přerušit. Toto není problém
Jeruzaléma. Toto je problém lidstva. Toto není problém exilu. Toto je problém z rajské zahrady. Odkdy lidé byli Bohu odcizeni, odcházejí od něj, dál na východ, na východ, na východ. Ale přijde někdo, kdo tomu udělá konec. Zaplatí cenu, ať jej to stojí cokoliv. Začal od Mojžíše a všech proroků a vykládal jim, co se na něho vztahovalo ve všech částech písma. Začal od Mojžíše. Možná od Adama. Možná, že jim řekl, že on je ten druhý Adam. Adam, který nepodlehne hadovi. On je ten Adam, který rozdrtí hlavu hadovi, ale tím, že dovolí, aby had rozdrtil jeho patu. On je tím, kdo dovolí, aby násilí hada dopadlo na něj. A pak tím, že přežije svou smrt, že vyjde na druhém konci živý, právě tím had bude poražen, rozdrcen. Tím dosáhne vítězství nad násilím, nad smrtí, nad exilem. Nevím, co jim Ježíš řekl. Jak říkám, dal bych všechno, co mám, kdybych mohl slyšet to kázání. Jedno ale víme. To, co jim řekl, zapůsobilo. Oni to pochopili. Dokážete si představit, z Jeruzaléma do Emaus je 11 kilometrů. Kolik trvá projít 11 kilometrů? 2 hodiny. Za 2 hodiny, méně než 2 hodiny, Ježíš jim vysvětlil celý příběh Bible. Ježíš byl schopen za 2 hodiny vysvětlit, o čem ta celá Bible je. Jak se to vztahovalo na něj, jak jeho příběh je součástí velkého příběhu Bible. A výsledkem bylo, že jejich zoufalství se změnilo na náděj. Dal jim vizi nové budoucnosti. Dal jim širší pohled na věc. Ukázal jim, jak příběh Mesiáše zapadá do příběhu celé Bible. Verš 30. A když byl s nimi u stolu, vzal chléb, vzdal díky, lámal a rozdával jim. Tu se jim otevřeli oči a poznali ho. Ale on zmizel jejich zrakům. Řekli si spolu, což nám srdce nehořelo, když s námi na cestě mluvil a otvíral nám písma. Dokážete si představit, existuje způsob, jak vykládat písmo, jak představit písmo, že lidská srdce hoří. Že lidé se nenudí, nespí a neříkají, už aby byl konec. Ani netušili, jak 2 hodiny uplynuly. A ještě jsou ochotní jít zpátky a říct o tom těm druhým. Dalších 11 kilometrů zpět. Bible je jako katedrála. Ne každé okno, každý sloup je stejně důležitý. Bible, to je jeden příběh. Pochopte příběh, pochopíte vše. Dokážete si představit, že v době Ježíše lidé studovali Bibli, četli Bibli, věděli naspaměť Bibli a katedrálu neviděli? A jim to uniklo? Jestliže vám unikne příběh, unikne vám všechno. Jestliže pochopíte příběh, pochopíte všechno. A to je to, co Ježíš pro ně udělal. Za 2 hodiny. Nepotřeboval 5 dnů,
jako my. Za 2 hodiny jim vysvětlil celý příběh. A oni říkají, naše srdce hořelo. To bylo něco. A stanou se oddanými učedníky svého mistra, protože tenhle příběh budou zvěstovat dál. A po příběhu Ježíše bude následovat příběh prvotní církve. Pochopte příběh, rozumíte všemu. Unikne-li vám příběh, unikne vám vše. Drahý náš Pane, dej, abychom při všem tom našem čtení, studiu, Bible, abychom byli schopni vidět tebe, vidět příběh. Nechceme být jako lidé, kteří znali celé části písma svatého na paměť a přesto nepochopili, o čem je. Naše srdce hořelo, když ty se z nás dotknul v našem životě, když si nás našel, když si odpověděl na naše volání, vyřešil naše problémy. A když někdy cítíme, že jsme se od tebe vzdálili, prosíme, dej, aby nové pochopení toho, kdo jsi a jak tento svět vedeš a nakonec přivedeš k velikému zakončení, pomohlo každému z nás se přivinout k tobě blíž, aby opět naše srdce hořelo, abychom měli co vyprávět lidem kolem, abychom měli příběh, abychom viděli, o čem to je. V Panu Ježíši. Amen.